U mikrofonu je Broňa, zdravíme z vyššího Hrodgaru. Dorazili jsme skoro na vrchol hory, jdeme za Šedovou si. Ti říkat nebudeme. Co jste zač? Šedovousové? No, nějaký příběh poslechneme si. We are the great beings, followers of the way of the voice. You stand in high Hrothgar, the slopes of Kinnarith's sacred mountain. Here we commune with the voice of the sky and strive to achieve balance between our inner Pane, ti říkat nebudu. We are here to guide you in that pursuit, just as the great beings have sought to guide those of the dragon blood that came before. You are not the first. There have been many of the dragon blood since Akatosh first bestowed that gift upon mortal kind. Whether you are the only dragonborn of this age, that is not ours to know. You are the only one that has been revealed thus far. That is all I can say. Pane, ti opravdu říkat nebudu. You have shown that you are dragonborn. You have the inborn gift. But do you have the discipline and temperament to follow the path laid down for you? That remains to be seen. Without training, you have already taken the first steps towards projecting your voice into a thum, a shout. Now let us see if you are willing and able to learn. When you shout, you speak in the language of dragons. Thus your dragon blood gives you an inborn ability to learn words of power. All shouts are made up of three words of power. As you master each word, your shout will become progressively stronger. Master Einarth will now teach you Vro, the second word in unrelenting force. Vro means balance, the dragon tongue. Combine it with Fus, force, to focus your thumb more sharply. Vro. Stoupneme si na šipečku. Tady je druhý slovo. You learn a new word like a master. Jasně. You truly do have the gift. But learning a word of power is only the first step. You must unlock its meaning through constant practice in order to use it in a shout. Well, that is how the rest of us learn shouts. As dragonborn, you can absorb a slain dragon's life force and knowledge directly. As part of your initiation, Master Einarth will allow you to tap into his understanding of Rome. My vlastně získáme to slovo, aniž bychom museli mít dračí duši po ruce. Nemáme žádnou volnou. Master Einarth,
unrelenting force shout to strike the targets as they appear. Jinak na všechny ty ostatní slova. Na ty ostatní slova, které najdeme na zdech, budeme většinou muset porazit draka. Ale tady šedovousové nám dávají tu sílu sami za sebe. Jenom tady ukážu. Neutuchající síla. Už máme dvě slova. Tohle jsme našli na té první zdi. Tohle jsme teď dostali. A dobíjí se nám i rychlejc. Ten hlas je silnější, mocnější a rychlejc se dobíjí. We will perform your next trial in the courtyard. Follow Master Boy. Chodem, ani náhodou se nepokoušejte jakkoliv ohrozit. Takovou čočku dostanete, že nebudete vědět, který jste. To následující nás zajímá. Jsem zvědavý, jak to přeloží, ale bude se jednat o sprint. To bude náš jeden z nejoblíbenějších křiků. We will now see how you learn a complete shot. Master Bori will teach you wool, which means whirlwind. Wool. Bleskový upr. Approach Master Bori and he will gift you his knowledge of wood. Budeme ho testovat, takže si ho rovnou zapnem, bleskový úprk. Rovnou si tě přidáme do oblíbených. Master Wolfgar will demonstrate whirlwind sprint. It will be your turn. Master Bori. X. Woot. Now it's your turn. Stand next to me. Master Bori will open the gate. Use your whirlwind sprint to pass through before it closes. Haha. Budeme pořvávat. The quick mastery of a new thum is astonishing. I'd heard the stories of the abilities of Dragonborn, but to see it for myself. You were given this gift by the gods for a reason. It is up to you to determine how best to use it. You are now ready for your last trial. Retrieve the horn of Jörgen Windcaller, our founder, from his tomb in the ancient fane of Ostangrad. Remain true to the way of the voice, and you will return. Tak, ještě nějaký příběh, něco, abychom se dozvěděli, o co vlastně tady jde. Dragons have always been able to shout. Language is intrinsic to their very being.
There is no difference in the dragon tongue between debating and fighting. Shouting comes as naturally to a dragon as breathing or speaking. In mythic times, when mortal kind was in great need, the goddess Kinnereth granted us the ability to speak as dragons do. Ne, lidem. Most people, long years of training are required to learn even the simplest shout. But for you, the dragon speech is in your blood, and you learn it almost without effort. We study the way of the voice according to the teachings of our founder, Jürgen Windkorn. Very few are permitted to study with us here at High Hrothgar. But in your case, Dragonborn, it is a privilege to guide you towards mastery of your voice. He was a great war leader of the ancient Nords, master of the voice or tongue. After the disaster at Red Mountain, where the Nord army was annihilated, he spent many years pondering the meaning of that terrible defeat. He finally came to realize that the gods had punished the Nords for their arrogant and blasphemous misuse of the voice. He was the first to understand that the voice should be used solely for the glory and worship of the gods, not the glory of men. Jürgen Windkorn's mastery of the voice eventually overcame all opposition, and the way of the voice was born. Tohle by mohlo být zajímavý. Five. Our leader, Butternax, lives alone on the peak of the throat of the world. When your voice can open the path, you will know you are ready to speak to him. The voice was a gift of the goddess Kinnereth at the dawn. Although this gift has often been misused, the only true use of the voice is for the worship and glory of the gods. True mastery of the voice can only be achieved when your inner spirit is in harmony with your outward actions. In the contemplation of the sky, Kinnereth's domain, and the practice of the voice, we strive to achieve this balance. That is commendable. Nebude mi drážit. But remember, the dragon blood is itself a gift of Akatosh. Do not try to deny that gift. Your destiny requires you to use your voice. Why else would Akatosh have bestowed this power upon you? If you remember to use your voice in service to the purpose of Akatosh, you will remain true to the way. Tak a ještě tu poslední. As I said, you will know you are ready when your voice can open the path to him. Pojď se, draci, vracej. No doubt, the appearance of a dragonborn at this time is not an accident. Your destiny is surely bound up with the return of the dragons. You should focus on honing your voice, and soon your path will be made clear. Good. Then you will be ready for whatever lies ahead. Sky, guard you. Goodbye. Takže, co jsme se dozvěděli? Prakticky nic. No, naučili jsme se silněji. Silnější křik. Silnější útočný křik. Naučili jsme se sprint. Dozvěděli jsme se něco. Nic. Ale máme další quest, který je důležitý. Nebo další úkol na cestě ke konci. Tudy, jak jsem říkal, Partenax je tamhle někde nahoře. Tudy vede cesta k němu. Tam neprojdete. Zmrznete, půjdete tři kroky a zmrznete. Bleskový úprk, neutuchající síla vyměníme. Tohle bude náš oblíbený křik. Budeme s ním běhat. Haha. Po případě utíkat.
Takže cestu na Highrodgar máme za sebou. První takovou část toho hlavního příběhu máme za sebou. Už víme, že máme něco společného s draky. Dostali jsme dar řevu od Akatoše, což tuším byl drak sám o sobě, nebo nějaký dračí bůh. Naším cílem tedy není tady meditovat, jak jsme slyšeli. No a budeme pokračovat, takže další se bude točit kolem, nebo začne u toho rohu Jurgena Windkalera. Nebude se točit tolik kolem toho rohu, ten máme jenom donést, aby jsme složili poslední zkoušku, ale od toho příběhu se bude odvíjet další. Jelikož jsme Highrodgar už objevili, můžeme odsud cestovat. Tady někde je. Ale jak jsem říkal, my se vydáme dál. Uděláme spoustu dalších věcí, navštívíme spoustu dalších míst. Dojdeme si konečně vyléčit tu chorobu poblázněnou. Podíváme se na začarovávání zbraní. Dojdeme si pro zbraň, která umí tedy umí polapovat duše. No a to všechno máme v plánu. Bonzai! Jasně. My jsme něco pozbírali. Ahoj, Lidie. Dragon's Tank. Ten se bude hodit. Jinak, co máme při sobě? Zbraně. Jo, my jsme ještě. Zavraždili jednu pocestnou. Budeme potřebovat peníze na cestě? Ne. Nebudem. Zbraní nic zakouzlenýho nemáme. Oblečení tohle nosíme. Tohle není okouzlený. Tohle je. Talosův amulet. Stříbrný prsten se nám vždycky bude hodit. Ten nebudeme jen tak dávat do obyčejného. A když potom zakouzluju prsteny a náhrdelníky, tak stříbrný prsteny, stříbrný náhrdelníky. Ono je to jedno, můžete klidně zlatý, ale už takový zvyk. Těch stříbrných je víc. Díky. Co dál máme? Kolik máme lék tvarů střelce? 3. 3. Tady jsou nějaký ty knihy navíc. Máme něco tady navíc.
ty tři by nám mohly stačit. Tam jsou, máme nějaký knihy, ze kterých bychom se mohli něco naučit? Tady ne. To už podle mě jsme se naučili. To se vidíte, mě taky naučili. Tady to nás nic nenaučí. Takže. Ne, chtěl jsem použít palici. Polici. Ha, omlouvám se. Víme, že dopisy nic neváží, tak můžeme mít to v sebe. Tak a jsme připraveni. Co uděláme jako první? Jako první měli bychom mít furt kámen válečníka. Jako první se dojdeme konečně pro zbraň, která nám bude umožňovat chytat duše. Vyrazíme příštím díle na cestu. Dar.